Vítejte na našem cestovatelském videu z Karibiku. Z Portorika. Protože jsme v Portoriku poprvé, tak samozřejmě budeme cestovat na místa, které jsou na internetu popisované jako must-see. Tenhle první díl bude z východní části, druhý bude ze západní části. Tak enjoy! Do Portorika jsme letěli s Condorem přes Frankfurt a JFK, snad nejvymrzlejším letadlem, co jsem kdy letěl. Portoriko je sice samostatný stát, ale je to nezačleněný území USA, to znamená, že pro vstup platí stejný pravidla jako pro vstup do USA. Když jsme četli recenze na letiště JFK, měli jsme docela obavu, jestli nám 3,5 hodiny budou stačit. Ale ve finále nám trval imigrační pohovor, vyzvednutí kufrů, znovu načekinování kufrů, přesun airtrainem z terminálu 5 na terminálu 7 a security kontrola přesně 55 minut. Po výstupu z letadla jsme se jako stádový zvířátka ocitli na konci nedohledné fronty a tak nám to nedalo a šli jsme se zeptat, jestli stihneme navazující let. No a milá paní nás na imigračním protáhla rovnou k přepážce. Máme za sebou první noc. Teda takový zvuky. To nevím, kde jsme teda slyšeli. Tady jsou moje zblázněná drůbež. Všemožný ptáci, žáby. Celou noc to jede. Ranní sněm. Ona nás to honí. Drůbež je tady součástí silničního provozu. Náš první nákup nás stál $240, ale je to na celý týden. A kupovali jsme samozřejmě samý nezbytné věci, nebo takový, který si u nás nekoupíme, jako pistáciová bábovka, nebo honeydew. No ale samozřejmě nezbytnostma jsme mysleli hlavně tohle, nebo místní pivo. První týden jsme ubytovaní poblíž Playa Fortuna. Playa La Fortuna v sobotu odpoledne je celkem slušná degešárna, jako hudba přes hudbu, je tu cítit ganja, je tu bordel, slušný. To vám líbí, co? Jako hodně stánků s drinkama a s nějakýma dobrutkama, to jako jo. Ale teda nejlevnější koktejl je za $12. To je dost, no. Ahoj, Brňousku. No takže jako doma, no. Jako doma. Chvíli na rameni. Doufám, že mě pokakáš chvíli. Hned vedle pláže Fortuna vede dlouhá ulice, ve které je jeden kiosek za druhým, restaurace, bary a my jsme si dali tacos, které jsou naprosto úžasné. Tolik koriandrů.
Mexický pivo Modelo. Je přesně takový, jako jeho název, jako modelka. Hezká flaška, ale jinak nic vevnitř. Vyrážíme do největšího národního parku Porto Rika, do El Yunque, který je tamhle nahoře a jehož vrchol je vlastně skoro celý den v mracích. Národní park El Yunque, což je tropický prales, má rozlohu asi 113 km čtverečních. Rozhodli jsme se, že to vezmeme tak, že nejdřív vyjedeme úplně nejvejš, co to jde. Půjdeme na nejvyšší bod a potom postupně zkusíme nějaký vodopády a traily níž. Uvidíme, jestli se bude dá někde vykoupat. Tady v Baño Grande to nejde. No tamhle nahoru bychom měli vyjít. Se pomalu blížíme vrcholu. Už jsme nějakých 900 nad mořem a je to cítit. Trošku přituhuje. Tak, a teď jsme na rozcestí a musíme se rozhodnout, jestli půjdeme na Los Picachos nebo na Torre Montebriton. A nevím, jestli dáme obojí. Tak Picachos. Jsme tu, ale úplně nejvyšší bod to není. Ten je tamhle. Ale tam byla zavřená cesta. Tak výstup na Montebriton. Konečně taky něco jiného než mokrý kameny. Co, viditelnost nic moc, ne? Ne. Blbý, no, nebylo vidět moc do dálky, jako. Tu tom fouká, moře bude splývat s nebem, no. S obou vyblídek. Tak to máme za sebou a bylo to 3,5 hodiny. Odsud přes rozcestí na Los Picachos, na Mount Britton Tower a teď jsme zpátky dole na silnici. Pokud si chce někdo ušetřit čas a nechce chodit kamenama, tak tahle cesta je vydlážděná a dá se krásně jít jenom na Mount Britton Tower a o tam tu je stejně hezký výhled jako odsud. Tak jsme sjeli 2 kilometry níž. Tady budou Cataratas de Juan Diego a snad by se tam dalo i vykoupat. Tak tady je jedno a asi nahoře jsou druhý.
No, na tu horní část. To je docela... A teď zase dolů. A teda je to celkem overcrowded jako. Hezčí a větší lagunka. Tak a ještě jedna věž, Yokahu Tower. To je ještě zase další 1,5 kilometr pod vodopádem. To bylo El Yunque. A ještě jedna rada závěrem. Nahrajte si offline mapy, protože tady absolutně není signál. A ještě, že jsme ji měli. Tak to naše Hiu je ještě zlatý. Se rádo hladí. Včera jsme nachodili skoro 10 km, takže dneska by to chtělo úplně relaxový den, který strávíme celý na pláži. Playa San Miguel je divoká pláž, kde není ani noha a má barvu jako centrální dvorec na Roland Garros. Tak jsme se přesunuli o 10 km východnějš na další beach. Portorický family cross. Tady je zákaz hluku, ale spousta lidí to má rád, tak si asi pustíme ten náš, ne? Který oproti těm, který mají tady lidi na pláži, je opravdu chudinka. Hlavně se tu jako nestřídá moc hudebních žánrů, takže si myslím, že bychom měli tady to trošku obohatit. Nějakým rokem aspoň. Na Portoriku totiž nejseš frajer podle toho, jaký máš auto, ale podle toho, jaký reprák v něm vozíš. Od Seven Seas Beach vede cesta ke 2 skrytým plážím. Mělo by to být 15 minut cesty. Já doufám, že ty pláže budou stát za to. Ty jo, hustý. No ta je. Playa Colora. 4 lidi tady. Tak to je paráda.
Tak lokál, Medaja. Jo. Michelob Ultra. Takový vodový. Všechny průvodce Portorika tvrdí, že must-see place je hlavní město San Juan a jeho stará část, takže dneska jsme vyrazili do San Juan Viejo. Ale jako celkem mě to evokuje, že bych si zahrál golf. Vypadá to jak ve Skotsku. Vstup stojí $10, ale můžete ho využít na obě pevnosti, a to po dobu 2 dnů. Krapec tu fučí. Tak jako stavba teda monstrózní, to jo, ale stejně nejlepší je ten pohled ze předu z té trávy nebo výhled ze záchoda. No, co bych rozhodně starému městu San Juan vytknul, je to, že sem pouštějí auta, protože jako furt něco jezdí, chcete v klidu projít a prostě je to auto za autem, to jako tu romantiku trochu kazí teda. A nejde jenom o to, že se člověk těm autům neustále musí vyhýbat, ale že si vlastně ty krásné domy jako nevyfotíš bez aut prostě. Obě vstupenky na jednu pevnost máte vstup i na druhou pevnost. A druhá pevnost starého města Castillo San Cristóbal. Obě pevnosti byly stavěny v 16. a 17. století a měly chránit San Juan. Co se týče ulic města, tak to asi nejdivější vypadá tady, u Plaza Colón, protože jinak ty ulice jsou fakt jako hlavně auta, no. Což teda tomu ubírá. No nic, my se jdeme koupat. Na Portoriku se bez auta neobejdete, protože tady skoro není žádná doprava, takže jsme si museli půjčit auto. Máme tohohle bílého krasavce Hyundai Elantra, nádherně se řídí, ale musím říct, že jsem skřípal zubama, kolik tady chtějí při půjčení auta. 24 000 na 13 dní, strašný.
A to máme ještě to nejlevnější auto. Vybrali jsme si autopůjčovnu Alamo, protože měla nejlepší recenze. Dopito. Ale zásoby doplněny a tentokrát z ryze domácích zdrojů, protože jak Capo, tak Donke jsou místní portorický rumy. Na nejlíp hodnocenou pláž v Portoriku se člověk musí zaletět na ostrov Culebra. Na ostrov Culebra se lítá, ale nejčastěji se tam jezdí trajektem. Z přístavu Ceiba jezdí několik trajektů denně, ale všechny byly vyprodaný 10 dní dopředu. Protože byly všechny trajekty vyprodaný, museli jsme si koupit organizovaný výlet za $140. Ovšem, aby jsme si užili tyhle krásné vlny, tak jsme museli prožít hodinový peklo na zemi. Tady byla brutální bouřka, máme úplně všechno mokrý a okradlo nás to tak o 1,5 hodiny Času stráveného tady. Úplně v prdeli. Komplet. Všechno mokrý. Výlet obsahoval 2,5 hodiny na Playa Flamenco a šnorchlování se žádá. Do prdele. Tak, teď se nacházíme na pláži Tamarindo a měli bychom se jít podívat tamhle, kde budou nějaký želvy. Na Culebře ale kromě pláže Flamenco jinak nic extra atraktivního není. Tak dneska je první den, kdy konečně nemusím řídit. No tak proč ho nevěnovat už od rána místním rumíkům? Od Karibiku bych ale čekal, že budou mít vymazlené skleničky na koktejly. A ne, dostáváme všechny do plastových kelímků.
Dneska nás čeká přesun na západní část ostrova. Cesta trvá asi tak 3 hodiny a něco. Samozřejmě se ještě někde zastavíme. Třeba na této zajímavé pláži Balneario Puerto Nuevo. Nevím, jak je to přes ten vítr slyšet, ale tohle je typický zvuk pro papoušky mníšky. Jich plná balma. To bylo video z východu, my už teď míříme do Rinconu na západ, ze kterého bude naše druhý video. Tak snad se vám to líbilo. Tak zatím.